Obec Braná je označována za vstupní bránu do Jeseníků. Má co nabídnout v zimě i v létě. Kromě lyžování a turistiky také bohatou historii a pamětihodnosti. Krásná vyhlídka na Branou je z cesty na Vykantice, kde se točil film Díra u Hanušovic. Na úzké skále stojí vedle sebe zámek se zbytky starého hradu, kostel, radnice i starobylé fojtství. Pro zimní sport je v Brané ski areál a na horských loukách nad ní značený 13-kilometrový běžkařský okruh. Dá se jet i směrem na Staré Město, Ostružnou nebo chatu Paprsek. Kousek od sjezdovky je šibeniční vrch. Ve středověku měla Braná hrdelní právo a na něm se popravovalo. Připomíná to kříž a pamětní kámen. Smrt byla tehdy za vraždy, loupeže, ale i mravnostní přečiny. Případy podrobně popisuje kniha historické toulky Šumperském. Braná se v době německého osídlení jmenovala Goldenstein, těžilo se zde zlato. Až po válce byla přejmenována podle místní říčky. Svého času bývala i slavným poutním místem. Může za to uctívaná soška Panny Marie Utěšitelky, která dnes zdobí hlavní oltář kostela Archanděla Michaela. Lidé si prý u ní vymodlili na 30 zázračných uzdravení. Sílu víry osvědčil i boční oltář 14 svatých pomocníků. Ochránil prý Kolštejn, jak se obci říkalo, před morovou epidemií. A na závěr ještě jedno sladké lákadlo. V Brané se vyrábí vyhlášené máslové trubičky s jesenickou známkou kvality. A teď už si s námi můžete zasoutěžit. O ceny, které věnoval Olomoucký kraj, jméno výherce z předchozího dílu vidíte na obrazovce. Naše dnešní otázka zní, kolik kilometrů měří značený běžkařský okruh v Brané. Odpovědi za A nebo za B nám posílejte SMS-kami na uvedené číslo, nejpozději do 1. ledna. Jméno výherce uvedeme v příštím dílu a nezapomeňte, je tady v kraji krásně.